Dobrý den, já mám velkou radost, že k dnešnímu rozhovoru přijal pozvání pan docent Tomáš Fajt, který je dlouholetým porodníkem, gynekologem, je to vědecký pracovník, je to šéfredaktor odborného časopisu Gynekologie a porodnictví, má za sebou více než 350 různých odborných článků, má vydaných 18 publikací odborných knížek, což je naprosto úžasné. A my jsme se teda s panem docentem potkali na konferenci odborné na Vysočině, kde jsme oba měli možnost prezentovat naši práci, a vzhledem k tomu, že naše témata se prolínala, že jsme našli mnoho společného, tak jsem si ho právě dovolila oslovit, abych se ho zeptala, jak zamezit stárnoucím nebo stárnutí našich maminek, nebo jak na odložená těhotenství po 40. roce. Tuto problematiku odkládání reprodukce jsme se snažili zkoumat i s demografickým katedrou demografie Přírodovědecké fakulty. A samozřejmě ty motivace těch lidí my z takových výzkumů nezjistíme. My jenom zjišťujeme, že neustále ten trend odkládání reprodukce do vyššího věku narůstá. Ještě jsou na tom země i hůře, třeba v jižní Evropě, Itálie, Španělsko, kde ještě je vyšší věk těch prvorodiček. A pravděpodobně to má nějaké dva aspekty. Jeden je nějaké opovážlivé spoléhání na schopnost medicíny, že to jako vždycky dopadne dobře. A takový ten pocit, že když se dožíváme teda vyššího věku, takže prostě si můžeme, že teda jistě budeme fit a čilí do pozdního věku. To nemusí být úplně pravda, to, že se někam dožiju, neznamená, že budu žít ten život kvalitní. A bohužel to má jeden aspekt, který nikdy v těch novinách a zprávách člověk nezaznamená. To vždycky je tam adorováno, že ta a ta celebrita porodila v tolika letech a že to je skvělé, že má to miminko, ale to, že třeba miminko má zdarovaného vajíčka nebo že ji dokonce odnosila surogátní matka, už tam nezazní. A v těch našich pacientkách potenciálních, to zbuzuje dojem, že prostě to těhotenství můžou odkládat do nekonečna. Bohužel to není pravda. Jsou tam dva aspekty. Jeden, že to pak nemusí jít, je to nespravedlivé, ale zhruba ve 33 letech začne prudce klesat plodnost ženy. Spotřebuje se ta zásoba těch kvalitních vajíček a už tam jsou vajíčka, která třeba nejsou až tak kvalitní, anebo se tak pravidelně neuvolňují a ta schopnost otěhotnět klesá. A nad 40. rok je to v podstatě spíše vzácnost. Tam to šance na otěhotnění je asi 3%. To je velmi málo. To je jeden aspekt. A druhý aspekt z toho zdravotnického pohledu je ten, že těhotenství v tom vyšším věku se stává v podstatě skoro automaticky rizikovým. Těhotenství je vlastně taková, je metabolicky velmi těžká zátěž. Je takový trénink na stáří. Ukážou se všechny ty nemoci, které vás čekají nebo mohou čekat, typicky těhotenská cukrovka. Ale také hypertenze. Také ty dámy, když jsou starší, tak už vcházejí do toho těhotenství s nějakými nemocemi. A to všechno pak vlastně ohrožuje to těhotenství ve svém průběhu. Klasicky, typicky zdravá mladá těhotná se má poznat tak, že stojí ve frontě, to je z té doby socialismu, na banány konečně je přivezli, omdlívá a padá, protože je hypotenzní. Kde pak dneska, naopak velká část, 10% žen třeba, trpí vysokým tlakem v těhotenství. Ten vysoký tlak ničí placentu, rozbitá placenta nebo poničená placenta vyvolává vysoký tlak, takže v takový jakosi kruh, který se špatně vychází, těhotenská cukrovka. Samozřejmě pokud je to první těhotenství, tak i ty tkáně už nejsou tak elastické, takže šance na hezký, spontánní porod také klesají, to znamená, narůstá nám riziko císařského řezu. A když jsme zkoumali s těmi demografama, tak ono to vlastně vede k tomu, že oni se ty dámy třeba i nějak do toho jednoho těhotenství dočkají, nebo se k němu nějak dopracují, i toho jednoho porodu, ale už nestihnou ten druhej. Takže ta odložená reprodukce vlastně vede k tomu, že pak většinou máte teda ty rodiny s jedním dítětem, to je vlastně ten model toho jednoho dítěte. Je zvláštní, že čím je bohatší populace, tím většinou má méně dětí. To je další věc, která není ani tak gynekologická, jako spíš asi psychologická. Tam těch psychologických aspektů odkládání reprodukce a počtu dětí je strašně moc, na to spousta teorií a nikdo tomu úplně přesně nerozumí, si myslím. To jakmile někde hodně teorií, tak to znamená, že tomu nikdo nerozumí.
Takže jedna z variant je ta, že prostě vy se dosáhnete nějaké ekonomického blahobytu a chce toho jakoby dopřát i těm dětem a říkáte si, že kdybyste si jich, nedej bože, pořídili více, takže byste to museli rozdělit ten majetek. Jak říkali, že si chcou, nech, to je škoda dělit takový pěkný grunt a tím pádem, že byste jim nedopřála tolik pěkných gruntů, tak protože si pořizujete jenom jedno nebo méně těch dětí. Pak jsou samozřejmě teorie i toho, že ty lidé jak si třeba déle hledají toho životního partnera. Když se ptáte těch, tak my se moc neptáme, proč přicházíte, až teď to je takové nespolečenské, a tak někdy vám jako začnou popisovat, že teda chodila s tímhle klukem a tamhle s tím klukem a pak, že to začala být jako nuda. A oni si ty dámy z nějakých asi pohádek, když teď už se tolik ani nečte, tak mají nějakou představu, že prostě ten muž bude nekonečně zábavný, nekonečně krásný, nekonečně bohatý celý život a že prostě jde jenom o toho najít. Ano, jde o toho najít, ale není to úplně tak snadné. A jak říkají mé vrstevnice, jak mě už je přes těch 50, v tomhle věku už je to jako s telefonem. Buď je to omyl, nebo je obsazeno. Takže ta snaha jakoby třeba najít toho ideálního partnera jaksi v pozdějším věku je otázka, jestli to má smysl jako furt hledat nějaký ideál. Jestli, na druhou stranu je otázka, jestli to není ukázkou, jaká jsi k tomu neúplně dobré sociální adaptace. Že? To, že si jako považujete, maminka měla takovouhle sestřenici, všichni kluci byli blbí. Jo? Tak všichni kluci byli blbí, pak se asi v 45 vzala pána, který z mého pohledu teda jako zrovna, že by to byl teda intelektuální výbuch, to teda nebyla, samozřejmě už si děti nepořídila. Takže pak pěstovala pejsky, fajn, dobrý, z mého pohledu jistě lepší, než aby prostě to zdravotní stav svůj riskovala tím, že by se snažila, tak v té době tak nebylo tak jednoduché, ale snažila za každou cenu otěhotnit. Ráda bych se vás tedy, pane docente, zeptala, jaký je váš názor na odložené mateřství, případně jaká rizika to může mít pro ženy, jaký je váš na to názor, jak se na to díváte? Tak samozřejmě obecně oblast reprodukční medicíny je samozřejmě také obrovský obchod. Toče tam spousta peněz, ať už ze zdravotního pojištění, což samozřejmě možná o tom diskutuje, jestli to je dobře nebo špatně, ale prostě je to tak nastavené u nás, tak z těch vlastních zdrojů. A tím pádem to může vést jednak k nadužívání těch metod asistované produkce, což je určitě u těch mladých dam. Pokud jsou to hodně mladé dívky, tak rok až dva je normální se snažit o otěhotnění. Mladé dívkou, řekněme, hodnotím do těch 33. Naopak zase, když někomu bude 35, tak by to měl zkoušet třeba jenom rok, a když se mu to nedaří, tak aspoň si zjistí, jestli tam není nějaký problém, protože opravdu ty vaječníky bohužel prostě stárnou a ta šance na to otěhotnění pak i s pomocí těch metod asistované produkce se snižuje. Z tohohle pohledu právě social freezing je taková oblast, která je hodně, řekl bych, jako komerční a představa, jak ono to dřív vůbec nešlo. Takže ty vajíčka, jak jsou to vlastně největší buňka v těle, vajíčko. A ona, jak je veliká, tak se špatně mrazila. Takže teď už při ty laboratoře, embryologové, kteří jsou strašně šikovní, tak vymysleli, jak to udělat, aby teda nepraskali. Ale i tak vy potřebujete těch vajíček 10 až 12, abyste z toho měla patřičné množství, jen 2-3 embrya, protože šance toho embrya, když ho pak přenášíte, je zhruba 40%, že se tam zachytí. To znamená, když mám jedno vajíčko, tak se mi to taky nemusí povést. A tím pádem, abyste si měla takovýhle zisk vajíček, tak potřebujete s tou stimulací na ten odběr začít právě před tím zhruba 33. rokem věku. Když začnete v 38, tak tolikhle vajíček asi nezískáte. A pokud je získáte, tak nebudou tak kvalitní. To znamená, vlastně ve chvíli, kdy vám se řeknete, mě je asi 38, nevidím nikde prince na bílém koni, tak já si zamrazím, tak je to vlastně jako pozdě. A zase být takhle skeptická už třeba ve 30 není úplně zvykem. Takže je otázka, ano, je to, ty lidé si to platí, to neplatí pojišťovna, si platí sami, že v uvozovkách ať si každý dělá, co chce, ale je tam ta složka komerčně, je tam asi vysoká. Jo? Což samozřejmě neznamená, že bych tady chtěl apelovat na ty dámy, ať otěhotní s prvním pobudou, kterého potkají. To já chápu, že to chce nějaký rozmysl. I když zase, jak už jsem tady zmiňoval ty své vrstevníky, tak z těch mých kamarádů jediné manželství, které dodnes trvá šťastné a spokojené, tak ty otěhotněli z prvního styku, když se znali asi 3 měsíce a dneška jim to vydrželo. Zatímco ti, co nad tím hluboce přemýšleli a snažili se to vypočítat, ty vztahy,
tak se to všechny ty manželství se vlastně se nedá vypočítat, ale všechno ta manželství se stejně nakonec rozpadla. Takže ono nad tím nějak jako hluboce přemýšlet a vlastně se tyhle ti moji kamarádi brali, protože ona byla těhotná, že jo. Že byste říkali, no jo, no ježišmarja, těhotná, to bych měla, to si nepřeju, díky, já ho ještě pořádně neznám, jak to vlastně může dopadnout, hurá na interrupci, že jo, to je asi ta, řekněme, ta nejhorší varianta, co si můžou vybrat, protože interrupce sama o sobě z toho gynekologického pohledu technicky je výkon, ne, že by to bylo příjemné pro nás to dělat, a technicky to věc, která sama o sobě vás, když se to dělá ve sterilním prostředí, v nemocnici, tak to nepřináší nějaké fyzické následky, nebo to není příčinou budoucí neplodnosti. To je extrémní situace, velmi vzácná, kdy se třeba odstraní moc sliznice děložní. Ale byť někteří ti autoři to popírají, můžou tam být pak psychické potíže, které se říká popotratový syndrom, takový ti bojovníci za práva žen, ale to se přece nepere, že být bojovníkem za práva žen. Já jsem s nebojštíkem Radějem Uzem vždycky byl z těch, kdy jsme říkali, no přece by ty páni měli mít tu možnost, to právo. A Radim, když už byl unaven, tak říkal, a proč to máme bojovat my dva? Prostě, ať si za to bojují ty ženy. Jo, takže jistá právo, jistá možnost, jo, aby to nebylo prostě úplně restringované, určitě dobře. A na druhou stranu, a já si nemyslím, že by ty ženy, které to dělají jako z lehkostí, že by jim to bylo jedno, to takhle, to bych si rozhodně nemyslel, že to rozhodování musí být velmi těžké. Ale měli by vědět, a to vlastně patří i do té konzultace k při nechtěným otěhotnění, že pak vlastně to může v té mysli zůstávat někde podvědomě. Oni dobře ví, proč se takhle rozhodli, a stejně po 10 letech potom najednou se řeknou, ježiš, já už jsem tady mohla mít 10letého potomka, nebo když nedej bože, pak sedí před tím centrem asistenta reprodukce, tak proč já jsem vlastně tehdy se nerozhodla jinak. Takže z tohohle pohledu je asi potřeba o tom diskutovat, ne ty lidi strašit, takhle to dopadne, pak nebudete mít děti, nechoďte, to ne, že jo, to není cílem ani naším, ani nikoho jiného, doufám, no pokud někoho, tak je to od něj nečestné a nesportovní, ale říct prostě, zamyslete se nad tím, opravdu je tohle to řešení, které chcete, které máte dělat. Kdy pro vás život začíná životem? Jo, to je otázka, no. Je pravda, že já jsem takový ateista, že se až bojím, že mě na to Pán Bůh potrestá, takže já nad tím asi takhle úplně nepřemýšlím. Mně ten 12. týden, který u nás, to ne, že bych si myslel, že to je, jako, že my když vidíme akci srdeční, tak tam bych viděl, že začíná život. Já ji na ultrazvuku jsem schopen vidět někdy kolem 5. 6. týdne od poslední menstruace, to znamená 3 až 4 týdny od početí. Tak tam z mého pohledu začíná život. Ale otázka je, jestli jako si to říkám, teď jsem ukončil život, to jsem teda lump, když dělám třeba interrupci v 10. týdnu, to takhle úplně nemám. Ale samozřejmě, jak se jako diskutovalo hodně o té Americe, tam měli tuto možnost si zvolit interrupci do 24. týdne. Tak my zase 22. týdny už zachraňujeme, když se rodí, tak to už mi přijde jako brutální. Technicky to je velmi, to už mi přijde jako vražda, se přiznám. A to jakoby takhle, když je to indikace zdravotní, vrozená, která neslučitelná se životem, s našeho pohledu s kvalitním životem, tak tam já jako jsem za. To se přiznám, že jsem za. Ale třeba jako on demand, jenom že se mi to nehodí, tak konec konců, já jsem si zažil nějaký lidi, kteří dokonce tohle vymýšleli v 30. týdnu. Na ultrazvuku našli nějakou z našeho pohledu nepodstatnou vadu. Oni si někde našli, že může být asi s 1% spojena s nějakým problémy. A chtěli od nás, abychom to dítě zabili ve 30. týdnu. Já jsem říkal, náš zákon ani neumožňuje. Tak oni využili to, že v Anglii to zákon umožňuje. Dojeli do Anglie, tam si nechali to miminko zabít teda káliem, což se dělává. No? Ale jak byli asi spořiví, tak pak zase přijeli k nám ho teda porodit, ten mrtvý plod. A přitom to byly jako vysokoškolsky vzdělaní lidé, to vůbec na tom vzdělání základním na tom vzdělání nezáleží. A to už mi přišlo jako určitá neúcta k životu. Já jsem říkal, tak z našeho pohledu, z našich právního byste to měli prostě donosy. A tak nevím, jestli to bylo správné moje řešení, jsme se říkali, když se vám nebude líbit, tak ho prostě odložíte do ústavu. Jo, ale přece nemůže. Jo, prostě musí tam být nějaká pravidla. Ta naše společnost se dohodla na tom pravidlu toho 12. týdne. Pro někoho to může být moc. Je pravda, že když se děláte na ultrazvuku, tak už ten zárodeček, to jako my při interrupci se na ultrazvuku nedíváme, protože to není, rozumím, to už prostě to už je malý človíček, jo, ten 12., 10., 12. týden.
Já moc děkuji, že jste se dotknul témata interrupcí i interrupcí ze zdravotních důvodů. Přemýšlím nad tím, nebo zda to máte podobně, že v podstatě v dnešní době, kdy máme tak rozvinuté technologie, tu zdravotní péči, tak zda, když, jak jste říkal, od 22. týdne dnes děti zachraňujeme, tak že do toho 24. týdne z těch zdravotních důvodů je vlastně můžeme ukončit teda jejich život, tak zda by nebylo dobré tu hranici posunout třeba na ten 22. týden. Jako málo kdo se do toho, to jsem jenom zmínil, že to takhle v té Americe mají napřání bezdůvodně v uvozovkách, tedy bez důvodu nemoci. My to máme ten 12. týden bez uvozovkách bez důvodu, který vy můžete pomoct řešit ten důvod. A pak vlastně máme ten 24. týden, ale málo kdo to jakoby v uvozovkách tahne takhle vysoko. Ono je to o tom, že může se vám stát, že nikdo není neomylný, může se stát, že prostě nějakou tu vadu, že ji hledáte díl, nebo že se objeví později. Třeba, tam jsou vlastně jakoby dvě školy, že jedna ta škola, když najde nějakou vadu morfologickou, že nemluvíme o těch genetických vadách. Ty se většinou zachytí tím protrimestrálním screeningem, který se dělá maximálně do 14. týdne, že to můžete do 16. týdne mít vyřešené. A pokud se tak rozhodnete. Ale pokud hledáte ty morfologické vady, pak jsou jako dvě školy. Jedna žije v takové představě, že všechno jde opravit. A to vlastně tam stojí třeba i v naší nemocnici, že máme úžasný týmy dětských chirurgů a oni opravdu umějí prakticky všechno opravit. Jako když my si vaříme čaj, tak oni dokážou přešít to srdce, cévy přeházet, všechno. A pak je ta druhá škola, říká, tak našli jsme vadu, to je směr pro to ukončit to těhotenství. A musíme mít nějakou rovnováhu. Jsou vady, které jsou snadno opravitelné a nemají žádné následky, pokud nejsou spojené s nějakou jako mentální poruchou nebo genetickou poruchou, typu, já nevím, vyřez zlé kličky, rozštěp bříšní stěny. A jsou zase vady, které se opravují z následky a ty ženy by to měly vědět. Proto vlastně, když na kouvadu narazíme, tak je posíláme k tomu odborníkovi, který to pak řeší, který to pak operuje. Eventuálně jsou pak právě třeba jako, řekněme, takové jako skupiny těch žen nebo těch lidí, kteří mají takovýhle děti nebo kteří prostě se o takový děti starají. Protože on to může být třeba typicky rozštěp na druhé straně, rozštěp páteře, může být spojen ve vysokém procentu s nepohyblostí dolních končetin, s neovládáním stolice, mikce. To je asi výrazně handicapující. A tam já jsem vždycky říkal, tam já pro to ukončení jsem. To se opravdu je blbě. A poznal jsem nedávno dámu, která vypadala, že je šťastná, má partnera, přišla k nám těhotná, pak jsme vlastně vymysleli spolu, na to jsem celkem hrdý, že porodíme spontánně. A oni obecně lidé s handicapem mají strašnou radost, když se jim podaří dělat to, co ty zdraví. No, pak část zdravých lidí to nechce rodit spontánně. Ve mně a těsnorostí se podařilo krásně spontánně porodit. Nedávno porodila po druhé. Tak ta úplně Taky vaší rukou? Tak, no, takhle kolegu. My jsme to jako vymysleli spolu, že to budeme rodit, a pak jsem to ani ona rodila tak krásně rychle, že jsem to ani nestihl. Ale ta jakoby zrušila tohle moji představu o tom, že člověk, že tedy plod s rozštěpem páteře by se měl zahubit, když to zjednoduším, že to těhotenství by se mělo ukončit. Může to být různé, ale měli by to ty lidi vědět. Jo? A samozřejmě za nejhorší, protože to zodpovědnost rozhodnutí považuje ta matka, tak zase z mého pohledu za špatné a považuji, když někdo se rozhodne, že si to miminko postižené nechá a pak se, a ví to postižení, mu to popíšem, opíšem ho, co, jako, že to fakt nebude dobrý, že to je vysoké riziko mentální, a pak ho dá do ústavu. To mi přijde nespolečenské v určité společnosti. Ono je to totiž, to je rozdíl zase mezi tou Amerikou a námi, že u nás, když vlastně dáte dítě do ústavu, tak platíte nějaký malý peníze, nebo třeba taky nic. Zatímco, když se vám narodí v těch Spojených státech postižený, tak je to problém vaší rodiny. Ten systém se o to nepostará, což je špatně, že jo. Ten, kam si je někde uprostřed. Ale člověk by měl vědět, co ta vada, my právě teďko připravujeme takový atlas, kde se to i jako sepisuje, s čím ta vada bude postnatálně spojena. Jo, ne, to těžké, jo, to prostě se to některý jenom obyčejný cvičení Mojžíšové a podobně, to je strašně časově náročný, jo, chce to těch, upřímně řečeno, velmi často to nevydrží to manželství, že jo, ty
chlapi většinou utečou, takže je potřeba, aby to oba věděli, proto je dobré konzultovat pár, že když mají teda vrozenou vadu, konzultovat i s těmi lidmi, co se pak o ně starají, eventuálně, aby třeba viděli i někoho, kdo, nebo ty děti, které jak vypadají, aby si to uměli představit. Jo? Což sice trošičku možná, teď vypadá, jako kdybych mluvil proti vám, kdybych říkal, ale to je těch vad, které opravdu si vyžadují, ukončení je málo. Ale jsou samozřejmě vady, které jako typu anencefalus, chybění hlavy, že máte jenom takhle spodinu lební, to nemá žádné, z mého pohledu žádný smysl pokračovat v tom těhotenství. I když někdo samozřejmě, když je hluboce věřící, se chce prostě donosit, porodit, laicky si třeba pokřtít, když je to jeho volba, já proti tomu jako nic nemám, nikam ho nechci ho nikam tlačit, ale myslím si, že by tam na druhou měla být ta možnost, i klidně, když se to najde třeba 30. týdnu, tak ono to pak jde přes etickou komisi. A když prostě ve 30. někdo, já nevím, nebyl, ne, buď že byl tak hloupej, nebo prostě to nějak nevyšlo, nebo byl na cestách, prostě 30. týdnu přijede, zjistíte, že to dítě nemá hlavičku. Měla by tam být ta možnost, aby řekl, tak dítě bez hlavičky, tak já ho porodím už teďko a necháme ho teda jako při bazální terapii, že to jako vlastně ho necháme prostě spokojeně, v uvozovkách spokojeně umřít. To by tam ta možnost být měla, když je to takhle závažná vada. Pane docente, já vím, že jste po službě a hrozně jsem vděčná za to, že jste si udělal tolik času na tento rozhovor. A ráda bych vás teda poprosila, abychom se vrátili na začátek a co udělat pro to, nebo co vzkázat mladým ženám nebo vysokoškolačkám, které právě se ocitnou i v té situaci, nebo jak vlastně podpořit ty spíše mladé ženy, aby se nebály být těhotné, co jako jim vzkázat, nečekat na prince na bílém koni, nebo co byste, jak byste to podpořil teda? Co byste jako message nějak? Message, to je otázka, jaká je message. Já bych řekl, že někdy ten že bychom mohli nechat prostor i trošku osudu svým způsobem, že bychom se neměli snažit za každou cenu si ten život naplánovat a trochu přijmout to, co přichází. Já, jak jste říkal, že mám těch dětí hodně, no tak jsem si teď jako v poměrně pozdním věku pořídil i malé děti. Ono to je samozřejmě omezující. Jo, kdybych neměl malé děti, tak ližuju na velkých svazích a jezdím daleko, že jo. Takhle žiju na malém svahu a daleko nejezdím, protože skoupit 7 letenek je přece jenom, nebo 5 letenek je trošku dražší, než koupit si jenom 2 nebo jenom 1. Takže ano, vlastně každá situace v životě něco přináší a je dobře se zamyslet, jestli to prostě tak nemá být. Jo, někde říkali hezky, to i zpívají skupiny, ale musím se naučit rozlišit, co jsem schopen změnit a co ne. A je otázka, jestli to, že něco změním, jestli to je úplně dobře. Takže jestli změním to, že jsem třeba v úzlu nečekaně, nechtěně bych neříkal, nečekaně těhotná, tak jestli to změní na to, že nejsem těhotná a jsem zase svobodná, volná a můžu si dělat, co chci. A třeba to bylo správně, třeba bych mohl. A pak si můžu dělat, co chci, až mi bude 45, ty děti už budou odrostlí, oni se mnou už ani nebudou chtít nikam jezdit. A já najednou budu mít vlastně dost peněz, dost vzdělání a konečně si to budu moct užít. Že jo? Jo, takže klid, jako i to být těhotná v mladém věku může mít svoje velká pozitiva. Jo? Samozřejmě chce to trochu podporu a tu podporu je právě o to, je třeba to vaše hnutí, které má tu síť lidí, kteří to umějí a kteří jim můžou poradit, ať už psychologicky, anebo i sociálně, co se tam dá dělat. Nevzdávat to hned, než se rozhlídnu, jestli to třeba nějak nejde. Jo? Protože říkal, ježiš, já studuju, to nejde. To je samozřejmě jednoduchá otázka, aby to nebylo zkratkovité jednání.